Ukažte mě, co je větší zábava. Neznám. Co řádek, to zaslání dat na server, přepočítání, upravení, zhlazení a zápis, případně update v MySQL databázi. No, už mám nějakých 14 000 zápisů, takže už jenom 7 000. A pak bude první várka lokalizovaných Wi-Fi hotspotů na webu. No, ale zatím jenom pro mě. Tak snad mě pipně neodstřihne.